zahájení směny bývá 10 vteřin. 10, 9, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0. Dneska včas, Mirvald? Ano, blahorodí. Dneska včas, Mirvald? Ano, blahorodí. Sednout. Kde máte pracovní oděv? Takhle má vypadat správný, Mirvald. Děkuji, blahorodí. Klidně mi můžete říkat ty Darwine. Který z vás včera přišel pozdě? Mirvald! Držíte při sobě. To se mi líbí. No, tak na co ještě čekáte, Mirvald? Na telefon Darwine. Mirvald? Já čekám, až vypadá. Cože? Já čekám na pacienty Darwine. No už čekají? No co asi čekají? No čekají, až vypadá. Cože? Tak pojďte dál. Vy jste Mirvald. Cože, já? Tady je váš Mirvald. Teda tu nebyl náš Mirvald. Posaď, to je se. Mirvald, křížovky. To víš, křížovky. Okamžik. Ano, křížovky, Mirvald. Ano, co potřebujete vědět? Hajzl spisovně? Hajzl spisovně? Jo, rozumím. Tak si píšte. Hýzl. Ano, jak slyšíte, hajzl spisovně? Hýzl. Ano. Nazhledanou. Takže vy jste manželé. Třebuzovi. Třebuzovi. Vy jste pan Třebuz? Třebuz. Leonardo Třebuz. Leonardo. A vy určitě budete paní Třebuznová, vidíte? Bez toho N, prosím. A co jsem řekl? Bez toho N, prosím. Ano, promiňte, děkuji. Třebuzová. Mona Lisa Třebuzová. A já odkud znám ten váš úsměv? Takže vy jste náš doktor? Já jsem Mirvald, váš Mirvald. Jenom náš táto? A křesným jménem? Karel Jaromír. Tak, začneme? Začni, táto. Ráno jsem vstal a navečeřil se. Třebus, vy ráno večeříte? Místo oběda. No a pak mě žena byla... Cože? Jak slyšíte? Pak mě žena byla navštívit. Koupelně. Ano, to je už. A kvůli tomu jste přišli do Mirvaldovy nemanželské poradny? Mirvald, ptačí stanice! Okamžik. Jo, no proč vás to zajímá? Aha, Mirvald, normálně. Ne, Karl Hermann. Normálně Karel Hinek. Jo. A co nevíte? Jo. No tak nevím to samozřejmě přesně, ale tak nějak, že jo, to dáme dohromady, že jo, takže. Takže. No. No tak si to můžete zaznamenat na magnetofonovém obrázku, ano. Takhle nějak dělá koňadr, jak jste chtěli. Tak nevím to úplně přesně samozřejmě, že jo. Tak nějak. Tak na zhledanou. My jsme se pohádali. No a jak to vypadá, když se pohádáte? Máme pak takový komorní vztah. Třebus, buďte konkrétnější, jak takový komorní vztah vypadá. No normálně, žena se zavře v komoře. A táta za mnou zamkne. A jak dlouho v té komoře jste? Je tam přesně tak dlouho, jak je potřeba. Já mám docela slušný odhad. Poslyšte, Třebus. Vy tu svou ženu normálně tyranizujete. Tak to pozor. Do komory vždycky vstupuju dobrovolně a bez donucení. A já dobrovolně zamykám. No a
jak dlouho tam vydržíte? Posledně vydržela 2 dny. Ale rekord mám 4. Milá, dřempo! No, kamži. No, že myslím jistě podniky, jste dobře, no. No, a co byste mi chtěl jako ze skladu? Jo. Jo. No tak, no předvec, byste se musel přijít podíval. Jo, že mám vlaku Janovi, jo, teďko. Jo. No ještě, aby vám to neutrhlo ruce, ta motorovka, ale. No, předvec na to můžu samozřejmě, no, tak já, tak nějak. Občas cípe, no. Jo. No, dobrý. A ještě něco? Jo, no počkej, to je snad jasný, ne? To je snad banalita. No dobře, chcete poradit. No to je dobře, tak si pište. Máte tu školu? Tak si pište. 3. místo na 6, jo? Rozumím tomu dobře. 3. místo na 6. Tak si pište. 1. zlato, 2. stříbro, 3. bronzo. Bronzo! Na zelenou. Tak, Přebuzovi, vraťme se do té komory. Přebuznová, co tam celé dní jídat jete? Kompoty. Kompoty. Já je nakládám. Ty malinový se ti náramně povedly, táto. A plavali v nich takhle tlustý červíci. Kompoty. Ty, včera jsem potkal tvoji družku. No a? A jak to děláte, Přebuznová, když máte jaksi tu tělesnou potřebu, tak si říká? To s takhle narovanýma taškama. Tak byla zřejmě moje družka na úplně. Když se mi chce čurát, použiju prázdné sklenice od kompotů. Nakupovat sice byla, ale ona vycházela z projílí krmiv. S takhle narovanýma taškama. A to moje družka v poslední dobou dost žele. Jak říkám, když se mi chce čurát, použiju prázdné sklenice od kompotů. Ale pod mě musím dávat pozor, abych se trefila. Chce jste to tam cvik? Pod mě? Elektrika je drahá. Já to drahý. Ale mám slušnou bilanci. Spíš se trefím, než netrefím. No, ale posledně se netrefila. Vytopila sousedy. Miroval! Křížovky! Okamžik. Jo. Cože? Tak. Tak, co hoří na 8? Tak, co hoří na 8? Jo, jo, už to mám. Plameňák. No, tak slyšíte, tak nějak. Na zelenou. Dokonce směny bývá 10 vteřin. Přebuzová. Já mám taky komoru. Takže jste komorní? Jsem. A mám tam kompot. Výborně, s červíkama. S červíkama. U mě v komoře. Beru měšák. 3, 2, 1, 0. Tak co, Přebůz? To vypadá, že ti všichni utekli, co? Co ona dělá? Já nic, ale co ty hodnáš dělat? Můžeme jít ke mně? Jako k tobě jenom třeba na kafé, jo? Do komory. Na kompoty. No, to nezní úplně špatně. Ale nebudeme tam pod mě, že ne? To že ne. No,